za kolik vydal. Já se kaspím. Normálně tenhle krab je tak easy, a jsem z toho usnul normálně. Usnul jsem z toho, au. Tak easy, au. Tak jednoduchý fajn. Ty vole, říkám, no. Neskutečně jednoduchý. Rose Church, tady bude ten klíč, jo. Nomadic Warriors Cookbook 12. Máš ten klíč? Co je? Ne, ne, já jsem myslel, že jo, kurva! Do psího žaluda, ach jo. Do no, tak jdem točit. Jste se dočkali konečně. Prosím dřepy, prosím dřepy, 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 dřepy. Takže regulární panák, paráda, jenom si jdu pro sklo moment. Já mám ale takovou radost, hele, dobře čete, jo? Dám tam dvojku, dám tam dvojnásobek. Když zatočím ještě jednou a to, co padne, tak si dám dvojitýho panáka toho. A když mi padne to a pak slivovice, tak budu na sračku. Co na to říkáte? To zjí dobře, ne? Dobrý, takže na zdraví. Hele, je to něco, jo? Je to taková třetina panáku rumu. Taky se nemusel chcípnout vůbec. Já jsem jak Patrick Tury, já bych dokázal prostě zero smrtí celý rán, ale vím, že by to nebyla zábava pro vás, tak občas se nechám zabít prostě, no. Takhle jsem se respawnul přímo u toho bose. Takže ten boss je pro casual. Co? Ten boss pro casuály to je, vole. Zdar. No. Framer se znáš bratru Hemsworthovi Kupelouga. Vidíš, co děláš, ty kreténe? Sorry, že prostě nemám turbu nad Hemsworthovejma každý den, abych je rozeznal podle ksichtů, k***a. Ježíš Maria, ty vole. Ty vole, já nevím. Políčko už se tolikrát přesunulo a stejně to furt padá. Já přísám bohu, není to rigged, čete. Není to rigged. Zábava skončila. Co to udělal? Na mě stříká krví, ty vole. Nikdo na tvoji periodu není zvědavej! Aha. Try stealth. Try dragon buff. Můj butthole, ty vole, někdo trajnul. Já si klidně podám toho draka, ale potřebuju nějaký oheň. Ty se toho dráčka bojíš? Ne, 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 jenom takticky chci mít lepší podmínky, nemám healy a tak. Tak, co pak máme tady? Další PvP rádoby. Ty pak je ten sráčík. Okej, tak to není, to je pěkně neférový. No tak ty vole. Jebe. Aha! OK, jasně, ty vole! Má pěknou helmu, ale. Já nevím, kolik to je, ale 10 to je. A jdem na toho dráčíka. Jdem na toho dráčíka za ty xenofobní s***ní keci, vole! Já mu dám. Ježiš, on nemá ní. On nemá ani aha, má. Dobrý. Ježišmarja, teď to můžu zabít na koni toho bose. Nejlepší boss fight ever. Taky na mapu je tam takový... Ten radící ráda mě zabil, vole. Kouknu do chatu, zase čtu ty rady, vole, a najednou bum, jsem mrtvej, jaký pomníček. Pak už jak to vymýšlel, tak je to možný, prostě jeden projektil hitne a jsem mrtvej. Kompletně. Ježíš, už zase. Deset. Dobré, na p***.
Oh, můj bože. Tak znova. Vyčo. Jediná věc, který se musím bát, no. Tady ten projektil. Jo, no, teď je mrtvej. Ale to nevadí. Já toho bossa nejsem připravenej. Jako fakt? Nebudu cítit stehna druhý den. Jedenáct. Já rovně někdo kec, že jsem nedělal pořádně. Co mi říká, že tohle není úplně ideální způsob, jak ho zapíjet na tom koděvi. Kopí jak podá jenom, tak to je úplně hovnu. Já to nebudu hrát. Odmítám to hrát. Tomu nemůžeš ujet ani a one-shotnet tě to. Co to je za videohru, ty vole? Já tady nehraju žádnej posl***nou hitran do p***y. Ne. Jo, počkat, ne. Jo, to je dobrý, to je dobrý. To je vlastně dobrý. Let's go. Kolo štěstíčka. Hovno upgrade. Jo. Nice, to znamená, že si do kola smrti dám další nic. Ježiš, ti budou nasl***ný teďka, ty vole. Kdyby aspoň nedodžoval úplně každou věc. Já nevím, když jsem mu dal poprvý, ty vole, tak jsem mu dal za půlku ani... Běž do prd... prosím! Radši bych dal kolo pekla než tohleto. Kruci, zase prodělečnej stream, ty vole. Výborně, okej. Okay. Random streamer. Kde je tech čeština? No hurá, okej, okay, ty. Dobře, tak fajn, tak já si to nechám načíst. Prostě budu jezdit nahoru dolů. Dostala jsem banána, válka lol. 10 dřepů za sap. Dobrý den. Asi halloweenská kamera, ty vole. Počkám, ona bude dřepovat. 50 dřepů, pojď. To je content, ty vole, odkaď se to naučila. Dělej dřepuj. Díky. Kde jsou ty dřepy? Dřepy? Jožiš, děláš si ale já jsem na to zapomněla, na ty dřepy úplně. Tak počkejte, až dohraju tu horu. To je vidět, že je dělá normálně. Tyva, to není jak ty moje dřepy. A bude si to počítat, ty vole. To je aspoň partner. A teď ti budu počítat a koukat se, jak zdokonaluješ tu svou prdelku, ty vole, abych si pořádně užil večer. Asi by se měl přiučit. Tak jako fakt si myslíš, že já bych chtěl dělat dřepy takhle? Asi posledné. Ze všech částí mýho těla prdel je to poslední, co bych chtěl mít větší. Teda po penisu samozřejmě. Okay. To je absolutní arcimka. Nebudu to dělat, ty vole. On skočí dopředu. Trošičku se nahne tou druhou bradou, vole, takhle mě to... A já prostě zdechnu. Prostě mě one-shotne tím, že si vo mě podrbe bradu. Máš lehký armor, tak si nestěžuj. Doslova jsem takhle kousíček. Ne. Ne. Jsem takhle kousíček od heavy loadu, ale... Jsi mi vnuknul nápad docela. No na tom koni je vlastně úplně jedno, jestli mám heavy nebo light load. Já se na ty kliky vůbec necítím. Na mě asi něco leze. By neměl být tak těžký udělat blbejch 10 kliků. Tak to nejtěžší brnění na sebe navlečem.
To je tu největší, oh shit, cibulačka. Zlatý dříňovla, přesně tak. Teď mu ukážu sráčovi. Ty p***o, nezabil mě ale. Doslova mě hryznul a nezabilo mě to. Docela daleko od toho. Zdravuji kvůli brzo vzdechne. Zdrhám. Nezdrhám. To zdrhám. OK, jedu pryč. Jedu pryč. Aby se tady nemám bejt prostě. Tady je něco špatně. Prostě mi chybí nějaký předně. Chybí nějaký inside info. To znamená. Výborně. S porážkou vždycky pomůže nějaký ten líker, co si děláš prdo. Tam padne zase krým. Tam padne zase bumbu krým. Vole. Na co to alkokolo, když stejně padne vždycky to, co chci. Ty vado, to je vyloženě za odměnu. Ale vzhledem k tomu, jaký boss fight prostě dneska jsem dostal za trest, to jenom dává smysl, že ty odměny na tom kole budou za odměnu. Na zdraví.